A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Roman Prymula. Pane Prymulo, dneska bude málo lidí v zemi, kteří by vás neznali a bude trvat dlouho, že si vás budou pamatovat. Bohužel, protože... bohužel. Proč bohužel? Protože když jdu po ulici, tak hele, Prymulo, dej si masku. Jo, takhle, Prymulo, dej si masku. No podejte, tak vy jste pro ně ta autorita toho dozoru a dohledu, taky některý vám to zazlívají. To určitě. No ne, že jste ten dozorce, že si uzurpujete jako to právo dělat nějaké nařízení, ale já jsem si všimnul jedné věci. Ono, kolikrát jste všude byl, ale málo kde se jaksi trošku podrobnější uvedlo, kdo vlastně jste. Já to tady vezmu tak rychle, jo? Nebude vám to vadit? Nebude. Tak tady máme 1997 až 2009 akademické funkce. Prorektor, rektor Vojenské lékařské akademie v Hradci Králové, děkan Fakulty vojenského zdravotnictví Univerzity obrany v Hradci, v roce 2009 na základě výběrových řízení ředitelem Fakultní nemocnice v Hradci Králové, po 7 letech poradce a následně náměstek ministra zdravotnictví, po získání titulu MUDr. Akademický vědecký pracovník se zaměřením na očkování dětí a epidemiologii infekčních chorob, postupně atestace v hygieně, epidemiologii, mikrobiologii, veřejném zdravotnictví, nástavovou atestaci z epidemiologie. V roce 1994 ukončil studium řízení nemocnice na University of Birmingham, kandidatura v lékařských vědách v roce 1996 docentem epidemiologie, 99 získal doktor epidemiologie a v roce 2007 titul. Má řadu funkcí v mezinárodních a národních organizacích, buduje číst česky, management board ECDC ve Štokholmu. Aby se to vešlo do toho pořadu, já bych to už stopnul možná. Ne, protože já jsem o vás tisíckrát něco viděl, tohle nikdy ne? Tak to tady dočtu. No, ECDC ve Štokholmu, NATO COMETS VGMT, co to je? Working group. Ale na to working group? No na to, na to. To je working group, ne, to je pracovní skupina na to? Ne jako, že my na to, ale to je to na to. Jako no já vím, a co to je to COMETS? To je COMETS, to je medicínská skupina řízení. Aha, pak je ESWI? To je European Scientific Working Group on Influenza. Aha, a pak WHO, to je ta světová zdravotnická organizace, WHO teda. No. Jste členem HOETAŠ, Evropská imunizační komise, předsedou CEVAC, Středoevropská skupina pro podporu očkování, tajemník EVASC ECMID, to je vakcinační skupina Evropské mikrobiologické společnosti a předseda České vakcinologické společnosti Jana Evangelisty Purkyně, člen redakčních, edičních a vědeckých rad. A věnoval jste se klinickému výzkumu vakcín. Máte 6 publikací v časopise The Lancet, 4 prvoautorské, byly citovány 2000krát, Hirčův index je 20 a když máte čas, hrajete šachy, kde jste nositelem titulu Mr. Fide. Mr. Fide, to je ten mistr pod velmistrem. Ještě pod mezinárodním mistrem, to je třetí takhle. Je velmistr? Mezinárodní mistr? Tak vy jste jen fidáček, takový jako... No, ale tak... Co tomu říkáte, co se vám přihodilo z toho osobního hlediska? Tady s tou epidemií, to už máme za sebou, to už je nuda a to se furt probírá. A chytrá karanténa a tak dále, ale z toho osobního hlediska to musel být úplný zvrat v tom vašem životě, ne? No to byl. Jo. To jako to je neštěstí, když vyjde nějaký žebříček a vy jste tam výš než někteří politici a pak končí svět. Jo. A pak už vás jenom všichni zabít, takže to... Teďko jste se tam nějak nepohodli na to ministerstvu. Tam jsem to tak jako vycítil, že vy jste asi neměl tak úplně problém s tím ministrem, ale s těma lidma okolo, ne? Tak trochu, no. Trochu, no. A vy jste takový panovačnej, nebo co? No, já jenom někdy potřebuji pracovat s lidma, kterým věřím a kterým si vážím. No. Tak, a když to ne, tak není, tak jdu dál zase, no. No, ale tak ono, u vás samozřejmě tam vykukuje ta určitá vojenský zázemí, tak jakási pevnost a ráznost a tak dále. Koukal jsem, že kolegové, tady generál na to z Brna vás chválí a tak dále, ty vás chválejí. No, ale tady máte pití, je to nezávadný. A oni pak mají lidi pocit, že vy jste možná takovej diktátor, už jsem čet, že jste Prymula Dona, nebo jak to je, Prymula Dona.
Primula. Viděl jste to? Primula do. No, nečtu všechny ty věci. Ne, takový, jako, že vy nemáte si co poroučet vůbec. Nějaký podmínky, když zůstanete a odejdete a tak dále. Pak vytáhli tu vaši minulost, že se začalo prošetřovat všechno, co je asi 10 let starý. Ale teď už se to jednou prošetřovalo, ne? No jasně, no, ale jelikož nic nového není, tak museli vzít to, co je. To, co je. Teď tu bezpečnostní oni vám ji asi nikdy nedají. No. Já myslím, že jste nebezpečný, protože vám ji nedají. Já si taky myslím. No ne, ale tak oni všichni se tváří, tam není termín na to, kdy má být prej. A na druhou stranu někteří říkají, že je termín, kdy má být. A vy jste o tom určitě usilovně přemýšlel, co by mohl být důvod, proč vám ji nedají. No tak nového to není nic. Takže... Ale máte nějaké podezření, co by to mohlo být? Tak podezření mám, že to, co psal pan Cikret, čínská medicína se jí nalíbí a čínská medicína. Jo. Tak jako tohle jedině. No tak mě to vysvětlete s tou čínskou medicínou. Čínská medicína, jako tady polovina národa z toho dělá politiku, ale já si myslím, že čínská, a to si opravdu myslím, čínská medicína se dá využít tam, kde normální medicína selhává. A prostě v těch psychosomatických záležitostech už jsem viděl x lidí a byli to i univerzitní profesoři, kterým to pomohlo. To znamená, ona nenahradí nikdy naši medicínu. Ale jako doplněk, proč ne? Že? No, ale oni to teď berou politicky, že, že vlastně jste agent Číny tady, bez zdravotnictví. A když máte chvíli volna, tak jehličky. No tak myslíte, no takže to bude to spojení s Čínou. Jako. No určitě. No teď mě řekněte, když to vypuklo, kdy byl ten den, kdy jste si řekl, tak to je průšvih? Ten den byl, když se objevily ty první případy v Německu. Jo. Protože tam přijela dáma, která nakazila vlastně všechny v té firmě téměř. Aha. A to jsem si začal říkat, a je to tady a za pár dnů to bylo u nás. No dobře, a teďko já si to tak představuju na vašem místě. Jak jste to zjistil tohleto? No tohle jsem zjistil z masmédií a samozřejmě sledovali jsme situaci v Číně už dlouho. Takže jsme věděli, že to není úplně jednoduchá záležitost. Dobře, a teďko druhý den ráno se jdete podívat, jak se to vyvíjí třeba, že jo? A teď musel být ten krok, jak si sdělit, že to je malér, nebo jak se to dělá. Jo, to se tady nikdy nestalo, že jo? No tak ten malér nastal, až když se dostal první případ k nám. K nám. A to už začal samozřejmě být problém a před námi byla ta Itálie. Takže kdyby nebylo Itálie, tak já si troufám říci, že politici by úplně se jednoduše nenechali přesvědčit. Ale tam viděli někde na obzoru, co se může stát, tak to bylo výrazně jednodušší. A pak se tady objevil model, který nebyl moc epidemiologický, ale byl čistě matematický, že se tam přičítalo to číslo 2,6. Aha. A to na konci března znamenalo katastrofu u nás a to a všechny zvyklalo. No, že tady bude třeba 70 tisíc nemocných a zhruba mrtvých. No. No a tak jste to šli říct politikům, nebo jak se to dělá? Tak to probíhalo. Různí lidé navštěvovali různé politiky a pak jednoho krásného dne večer. Mě zavolal pan premiér na radu vlády a tam to začalo. Já si to představuju. Primula kvůli té epidemii. On už spí, ale Jarda. No já s ním ale potřebuji nutně mluvit. Jardo, je tady nějaký Primula, že prej má něco. To by se dala natočit taková černá komedie. No a tak pak jste se sešel s premiérem, tomu jste to sdělil. No, pak se to rozjelo, se to tak, že už se to nedalo zastavit. No, a teďko to máme odbitý, já myslím, že úspěšně. Co říkáte tomu, jak Češi si dělali sami ty roušky? To do dneška jsem na to hrdej. Ne, tak já musím říct, že to je asi největší výdobytek tohoto, jak ten národ začal táhnout za jeden pro vás, protože na začátku jsme byli skutečně ztraceni, neměli jsme v zásobách nic, když si vezmete, jsme měli 30 tisíc roušek na celou republiku nebo respirátorů, tak to bylo nic. A pak jsme tady zvedli národ a ten národ začal šít. A pak přišla krize, když WHO řekla, že je to blbost. Já vím, a jo. To jsem sám teda měl problém, takže pak se to podařilo. Takhle vy znázorněte problém. Takový problém to byl. Takže tuším, který orgán máte na mysli. No, přesně tak. Takže pak jsem sám musel bojovat, protože zase v té době nikdo nebojoval za mě, tak jsem musel bojovat s WHO. A naštěstí se ukázalo, že to bylo dobře, protože jinak jsem visel na první kandelábru. No. Ale já do dneška jsem hrdej na to, jak se nikdo ani neptal, začali to šít lidi. A ono nikde v Evropě to neudělali tak vehementně jako v Česku. Nebylo, ale teď už se to šíří do světa. Už i sám Trump jednou navlékl, takže... Jo, on se bojí, že by nebyl hezký. No, to je pravda. A nebyl, on je nádherný, je škoda si to kazit.
Když je někdo takhle krásný, že jo, tak proč si to kazí tímhletím? On si chtěl píchnout dezinfekci do žil, aby ten... Já vím, a užívá ten chlorin nějaký, užívá, je to na něm vidět, že ho užívá, no. Už jsem si všiml, že ho doprovázejí na tiskovku, ale to nevadí. Cítí se dobře. No ale dobře, a to hrozí, jako to riziko je, že to znovu začne všechno znova. To riziko je v podstatě podobné. Já nemůžu po druhý už to dělat. To víme všichni, takže... Na druhou rundu nedám už, ale. Jako jedna pro pobavení dobrý, jako konečně jsem se vychrápal a tahle tohle nebudu. Jakože znova Primula bude, to se objevíte na tiskovce a jdu si lehnout rovně. To jsme pochopili. Tam jde Primula, hele, průse. To jsme pochopili i my, že druhá runda už nemůže být takhle, tak ta ne, bude jinak už. Potom má být ta chytrá karanténa, aby se to vychytalo, že jo, v tom místě toho ohniska. No a pak je druhá věc, já si stejně neumím představit, když by se začalo cestovat, ono se asi tolik cestovat minimálně letos nebude, jako se cestovávalo, že jo. No ale do toho některý straší, že na podzim on přijde znova ten hajzl. Straší, no. Kdyby zmizel, tak to je krása, tak se z toho dostanou snadno, jako, ale... To se nestalo nikdy, že by zmizel úplně. No chřipka ta vždycky sezóně zmizí a no. Pak máme 3/4 roku pokoj. No. Ale tohle potvorané... Ale takže máme se nechat naočkovat prej? Letos jo. Letos. Jo. Protože ono na podzim, když tady bude obojí, no. Tak my nebudeme vědět, co to je. A všichni budou chtít otestovat a to budou 100 000 lidí. No vy máte takový rozářený oči, když to říkáte, ale... jako... Nic jiného nezbývá. Já jsem se na to těšil na celý život. Až celý život to přijde, jako vlastně to je vaše kariérní doba. Tohle nepřijde, tak Primula se lítal po Hradci někde. A teďko, pachane Primula, lem si roušku. Hledal si místo na hřbitově úzdí a teď to je takhle. No, to je. No a co poradíte teďko teda jako zmocněnec vlády v rámci třeba toho, té přípravy na to, kdyby se to chtělo vrátit? Ne, tak já si myslím, že lidem je potřeba poradit, aby se chovali podle zdravého selského rozumu. Některá ta opatření opravdu selský rozum postrádají, to znamená jako manévry s rouškou na bazénu, ty mě přivádějí jako k úžasu a věřme, že se to teda napraví nějak. Ale obecně chceme to udělat tak, že ta chytrá karanténa by měla vychytávat z té populace případná ohniska a když se to podaří, tak nebudeme už nic zavírat, ale bude to těžké. Jo, jakože se uzavře, jako se tady uzavřely ty vesnice na Moravě. Ne, nechceme zavírat vesnice. V podstatě, jestli se něco zavře, tak podnik nebo důl, ale ne, nebudou se zavírat nějaké větší oblasti. Ale stejně si to představuji, jak spím a v noci zabušej, co je? Seš nakaženej, pojď ven! Teď jsme to zjistili z mobilu Jaruny. Tak. Já Jarunu neznám, držu mu a pojď ven, seš nakaženej! Tak pojď to, na testy. Tak to v některých zemích je, u nás ještě ne. Ale že jo? No jo. Tež, já jsem se podíval, já mám tu eroušku a pak jsem se podíval, ta to eviduje všechno. Jo, jenže to musí mít Jaruna taky eroušku. No to vím, že to musí mít Jaruna. No a druhá věc je, ono to dělá dokonce kontakt a blízký kontakt. Co je zase? Aha, jsem nízko. Tady se všechno rozpadlo za tu dobu. No. Ne, ale tam je blízký kontakt a normální kontakt. Jako. Ale ta rouška je na to, že když by se zjištilo, že Jaruna si vzpomněla, že jsme byli v kontaktu. No, ta Jaruna se ani nemusí vzpomínat. Když Jaruna řekne, že souhlasí, aby se sjeli její čísla, jejich kontaktů, tak tam vyskočí. Tak vyjede seznam a ten se automaticky obvolá. Což to vezme Ivana? To je horší. To se musí zatlouct tak. Jo? Že to Jaruna nebyla. Ne, já řeknu, Jaruna je nakažená. Tak to jedině, no. Že náhodně v obchodě 15 minut u kasy stála Jaruna, dlouhá Jaruna, fronta. To byla ta paní asi, co stála přede mnou v obchodě. To se stane. Ale jak to změnilo taky význam slova pozitivní, že jo? No. Dneska je to slovo, za který se všichni štítějí. Negativní, to je krása, a pozitivní, tak to je katastrofa. No ale tak dá se říct, že u většiny lidí to proběhne docela dobře, ne, ta nemoc? Dobro. A jde o to, aby se to nedostalo do tohoto zrovního. No a tak teďko budete mít trošku volno od toho? No tak trošku volněji a věřme, že přes ty prázdniny to bude klidnější. No a na podzim, kdy čekáte tu chřipku? No, ta chřipka přijde později. Ta přijde, no kdy zhruba tak? Říjen, listopad, no, nejdřív. Říjen, jo. Spíš listopad. Jo. Ale tohle přijde dřív, jestli to přijde. Tohle? A kdy bude ta vakcína? Vy jste vakcinolog, tak na co čekají pořád? Vakcína se testuje už po světě, tak na konci roku by mohla být, ale pak se musí začít vyrábět. Ono to je
No, nejdřív se taky musí otestovat, aby to nebylo, že si dám a oslepnu, ale covid mě nedostane. No, někdy lepší nevidět. No. Jako, to... Ne, já jsem negativní. No. Naštěstí, podej mi vodu. No. No ne, a teď přece to musí projít nějakým počtem lidí. Jasně, jasně. Ne, tak teď se dělají první klinické studie víceméně na 20-30 lidech a pak se to bude dělat na několika stovkách a na konci roku bychom měli mít první kandidátní vakcíny a jestli prošly, tak se bude hledat výroba. A co říkáte tomu, že docela dobře uspěly ty postkomunistické země? Oni to vysvětlují, jsme poslušnější, pak napsali jiný, že to je nesmysl. Oni to tam hlavně moc neměli, že? Protože my jsme si to přivezli z Itálie, z Rakouska, než to Slováci tolik nahory nejezdili a zastavili to skoro jako my, takže na Slovensku tam je panenská příroda. No a myslíte si, že to bylo hlavní důvod, že my jsme to tolik neměli, protože je pravda, že v Itálii to bylo hlavně v Lombardii, že? Mm-hmm. Pak jako na jihu tam taky ne. Tam ty lanovky, to byla ideální šance, jak to získat. Tam jako je 30 lidí v lanovce a jedou 15 minut nahoru a už to je. No lyže prodám, to nemá cenu. To za to nestojí. To je prasárna už dneska vyloženě, ale... A co moře? Moře to není tak hrozný, ne? Moře to není tak hrozný. No, jestli jste viděl, jak tam kolíkují jako ty polohy, kde lidi budou, že střídavě šachovnice, tak to bude zajímavé. Jo. Já vím, no tak ono se z toho stalo trošku takový náboženství a někde to dostává trošku šílený. Já už jsem viděl takový vtip, že tam vybíhaly čísla, nyní do moře může číslo 54. jo, že se pošplouchne a 55 a tak dále. A večer se podíváme zase na top 12 nakažených a tak dále. No, ale tak každopádně, pane Primulo, já vám nejen za sebe, ale za všechny, co jsou přesvědčeni, že jste si počínal výborně, děkujeme. Děkuji. Roman Primula.